s tím, že ty více náklady je možné používat, tolik možná pro uklidnění pana Prokopa, a tímto ho zvu na finanční výbor, tuším, že 31. května, kde se tato záležitost bude projednávat. Hla, jako skončil tyran, skončil násilí. Pan Zámar, prvůd pohánost, palic vladárov, to vlastně bylo lidstvo údermi neprestajnými. Vážený pane, obmaňovala hněvé národy, služování měl. Vážený pane, omlouvám se zde na jednání zastupitelstva. Prepukává jasotou. Můžete prosím opustit tento sál. Můžete prosím opustit tento sál. Odkedy ležíš, nevystoupí růbač k nám. Po světě z dola Roberte, ty sa teba rozruší v ústrety tvojemu príchodu. Prosím vás, že niekto, pane Vašičku, pane, asi od vás, môžete, pane, nejakým spôsobom upozorniť, že je na jednáť zastupiteľstva. Títo všetci sa ozvú, prehovoria k tebe. Prerušuje jednání. Ty si ondel ako my, v rámci sa stal rovný. Na 5 minút. Do pekla je zvrnutá tvoja sláva. Zvonění tvojich hádavostů, pod těmo je rozostřená troba, červy jsou tvojou vykrivkou. Mariánské společenství mezi námi, jo, je takhle hensto. Pan Vašíček a spol. Jděte si do Google, Mariánské společenství Boslova a Vašíček, vidíte ten odkaz krásný. Tak máme jasno, nový zastupitele. Tak já nevím, souhlasíme, že budeme pokračovat, nebo mám dojet přestávku? Jo, může. Je někdo proti, aby jsme pokračovali, nevidím nikoho, že by byl proti. Prosím o zavření dveří. A nejlepší můžete za sebou klidně zavřít. Děkuji. Tak, pokračujeme. Pan kolega Prokop, taky zvenčí můžete zavřít. Prosím, třetí přihlášený, asi tady musíme hlasovat o třetím slově. Prosím, není, tak, výborně. Tímto ukončuji. Pan Prokop, já ho nevidím, šel ven. Tak, hlasujeme o jeho třetím slově, nehlasujeme. Dobře, ztrácí slovo. Technická, paní Dolanská. Vzhledem k tomu, že jsou tady diskutující ještě přihlášení a počítali s tím, že bude přestávka, tak proto asi odešli, tak prosím o dodržení té přestávky. A taky paní starostko, kdybyste mohla mluvit slušně na kolegu lepše a neříkat klidně za sebou, můžete zavřít, když byla přestávka. Děkuji. Jste nějaký podrážděný? Tak dodržíme přestávku na žádost paní Dolanské. Děkuji.